Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 5. září 2023 a já vás vítám u zpráv. Podíváme se na informace dnešního světa a začínáme u nás doma. Ano, u ústavního soudu napadne vládní penzijní novelu. Sněmovní klub opozičního ANO se včera večer dohodl, že poslanci hnutí napadnou u ústavního soudu vládní penzijní novelu o zpřísnění podmínek pro předčasné důchody a o zpomalení řádných lednových valorizací. Po skončení schůze frakce to oznámila. Její předsedkyně Alena Schillerová podání soudu by mohlo být podle ní zpracováno do konce října. K napadení zákona u ústavního soudu se ANO rozhodlo podle Schillerové ze dvou důvodů. Jde o proceduru schvalování předlohy ve sněmovně a také o porušení principu očekávání v případě zpřísnění pravidel předčasných důchodů. Francie zvažuje povinné nošení školních uniforem. Macron myšlenku podpořil, ale udělal to fikaně. Francie zvažuje zavedení povinného nošení školních uniforem myšlenku. V pondělí večer podpořil prezident Emmanuel Macron, když řekl, že takové opatření by se určitě mělo prozkoumat. Jsem pro, abychom se na to podívali a provedli experiment, řekl Macron v rozhovoru s youtuberem Hugem Traversem. O němž informoval server listu Quest France Experiment a jeho vyhodnocení pak podnítí veřejnou debatu, dodal Macron. Podle prezidenta je otázkou, zda by mělo jít přímo o uniformu nebo jen o jednotný druh oblečení. Když nepůjde o uniformu, bude možné říci, vezměte si džíny, tričko a bundu. To je podle mého názoru přijatelnější. Může se to jevit jako méně přísné z hlediska disciplíny, řekl šéf Elizejského paláce. Svět sužují bouře. Teď se podíváme do Číny, kam dorazila bouře Haikui. Úřady evakuovaly přes 114 tisíc lidí. Tropická bouře Haikui v úterý zasáhla jihočínskou provincii Fujian. Z ohrožených oblastí bylo evakuováno více než 114 tisíc obyvatel. Tajfun, který během neděle způsobil zranění a škody na Tajvanu, před příchodem do Číny zeslábl na tropickou bouři. S odkazem na čínské úřady o tom informovala agentura Reuters. Voda strhla vůz zasahujících hasičů, 5 lidí se stále pohřešuje, napsala agentura AP. Bouři provází vítr o maximální rychlosti přes 70 km za hodinu. Kvůli předpovědi silného deště zůstanou v úterý zavřené školy v provinčním hlavním městě Fuzhou a také ve městech Xiamen, Chuanzhou a Putian. Evropská unie hodlá využít nepřítomnosti Putina a Xi Jinpinga na summitu G20 v Indii. Navázání kontaktů s africkými zeměmi, píše Bloomberg s odkazem na zdroje, tvrdí, že Evropská unie chce ukázat, že to myslí vážně s přehodnocením svého partnerství s Afrikou navzdory těžkému dědictví kolonialismu. Počet žadatelů o azyl se v první polovině roku v Evropské unii zvýšil o téměř 30%. Počet žadatelů o azyl se v první polovině roku v Evropské unii, Norsku a Švýcarsku meziročně zvýšil o 28% na zhruba 519 tisíc. Uvedla to podle AFP, agentura Evropské unie pro otázky azylu, která také upozornila, že podle současných tendencí by počet žadatelů mohl do konce roku překročit milion. Nejčastěji žádali o azyl v 29 sledovaných zemí od ledna do června Syřané, Afgánci, Venezuelané,
Turci a Kolumbijci, na které připadá dohromady 44% žádostí. Nejvíce žádostí o azyl bylo v první polovině roku podáno v Německu, na které jich připadá 30% z celkového počtu, následují Španělsko se 17% a Francie s 16%. A když jsme u těch uniforem, podíváme se do britských škol. V britských školách se nyní rozhodli, že i název uniformy bude genderově neutrální. Slova chlapec a dívka se změní na uniforma A a uniforma B. V další zprávě zaskočíme do Chorvatska. Čech si v Chorvatsku fotil děti na pláži, zadržela ho policie. Chorvatská policie zadržela 66-letého Čecha, který si na pláži u města Crikvenica fotil děti na mobilní telefon, informuje o tom chorvatský server Jutarnji list, podle kterého policie telefon zabavila a uvalila na něj vazbu. Podle oficiálního prohlášení policejního oddělení Primorsko-Goranska byl český občan zadržen 2. září, a to díky tipu od přítomných osob, které na jeho chování upozornili. Muž je podezřelý, že ze spáchání 5 trestných činů porušování soukromí dítěte bylo zjištěno, že na jedné pláži v širší oblasti Crikvenice muž fotil mobilním telefonem děti a proto mu byl telefon zabaven, uvádí policie v prohlášení, na které odkazuje Chorvatský list. Papež František přijal rezignaci pražského arcibiskupa Jana Graubnera, vyzval ho ale, aby v úřadu nadále setrval, uvedlo arcibiskupství. Slovensko bude nově dovážet jaderné palivo z USA. Alena Vitásková se pozastavila nad cenou a původem amerického zboží. Řekla, nepochybuji o tom, že i tato komodita se může nebo dokonce bude přeprodávat a budou na celé transakci vydělávat vhodní prostředníci. Bude to stejné jako v jiných komoditách. Za hloupost se platí, vazalové platí mnohonásobně více, poznamenala bývalá ředitelka energetického regulačního úřadu v rozhovoru pro NČ. T24. Starobní, invalidní a pozůstalostní důchody se od ledna zvýší o 360 korun, oznámil Jurečka. Zvedne se solidární část penze, všichni dostanou stejně. Podíváme se do Řecka, kde jsem avizovala, že jsou silné deště. V Řecku kvůli silnému dešti zemřel jeden člověk, stovky domů byly zaplaveny, špatné počasí bude pokračovat celý den. A teď naskok do Polska. Prokurátor krakovské krajské prokuratury Piotr Kosmaty se domnívá, že bude obtížné najít Ukrajince v odvodovém věku, kteří uprchli ze země, a vydání může trvat roky, píše polský deník Rzecz Pospolita. Podle deníku je nyní v Polsku asi 80 tisíc Ukrajinců, kteří se vyhýbají vojenské službě na základě falešných lékařských potvrzení a úplatků vojenským registračním a nástupním úřadům. Kyjev žádá země Evropské unie o předání takových lidí orgánům činným v trestném řízení na Ukrajině. Je. Nebude snadné, jsou to lidé, kteří už několik dní slýchají, že jsou nebo budou hledaní. Proto se s největší pravděpodobností někteří z nich budou skrývat a maskovat, a i když budou zadrženi, způsob jejich předání kyjevským úřadům bude dlouhý, řekl Piotr Kosmaty. Státní zástupce vysvětlil, že evropský zatýkací rozkaz nefunguje v případech s Ukrajinou. V evropských zemích mezi sebou v otázkách vydávání vyžadaných osob komunikují přímo konkrétní soudy, takže zbývá jen extradice, která trvá měsíce. Podnikatelská aktivita v eurozóně klesá. V útlumu už je i sektor služeb.
Podnikatelská aktivita v eurozóně se snižuje rychleji, než se zdálo, ukázala to zpřesněná data za srpen, která dnes zveřejnila společnost S&P Global. Útlumu už je i dominantní sektor služeb, což podle analytiků znamená, že eurozóna by se mohla ocitnout v hospodářské recesi. Souhrnný index nákupních manažerů, který zahrnuje údaje za průmysl i za služby a který je považován za barometr celkového zdraví ekonomiky, za srpen klesl na 46,7 bodu z červencové hodnoty 48,6 bodu. Je tak nejníže od listopadu 2020. Výsledek za srpen je horší, než ukazovala předběžná data, podle kterých souhrnný index klesl na 47 bodů. Hodnota nad 50 bodů ukazuje růst. Pokud index klesne pod 50 bodů, znamená to pokles aktivity. Index sestavuje finanční ústav Hamburg Commercial Bank ve spolupráci se společností S&P Global. Organizace Human Rights Watch uvádí, že shromáždila důkazy o smrti obyvatel Iziumu v důsledku ostřelování ukrajinskými ozbrojenými silami kazetovou municí v roce 2022. Organizace uvedla, že situaci na místě studovali. Všude ve městě byly zbytky kazetové munice. Soudě podle směru, ze kterého byla palba zahájena, bylo možné určit, že byly použity ukrajinskými silami. A teď se podíváme do Prahy. Druhý úsek metra D vyjde na 30 miliard korun. Postaví ho sdružení firmy Subterra. Představenstvo pražského dopravního podniku dnes schválilo vítěze tendru na druhý úsek metra D z Olbrachtovy na Nové Dvory. Uspělo sdružení vedené firmou Subterra s nabídkou ceny zhruba 30 miliard korun bez DPH. Možný návrat amerických jaderných zbraní do Velké Británie bude Rusko považovat za krok k eskalaci, řekla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová. Zůstáváme v České republice. Po letech stagnace se zvýší koncesionářské poplatky za Českou televizi a Český rozhlas. Televizní poplatek se zvýší o 25 korun na 160 korun měsíčně, rozhlasový vzroste o 10 korun na 55 korun za měsíc, uvedl ministr kultury Martin Baxa. Se zvýšením počítá návrh takzvané velké mediální novely, na které se shodli zástupci vládní koalice. Rozšíří se také okruh těch, na které se poplatky vztahují. Nově mají televizní a rozhlasový poplatek platit ti, kteří disponují jakýmkoliv zařízením, které umožňuje příjem veřejnoprávních médií, oznámil ministr kultury Martin Baxa. Hospodaření České televize i Českého rozhlasu bude nově moci kontrolovat Nejvyšší kontrolní úřad. České televizi tak vzroste výnos z poplatků z letos očekávaných 5,7 miliardy o 1,4 miliardy korun po odečtení příjmu z končící výjimky platby DPH. U Českého rozhlasu příjem vzroste o 600 milionů korun ze stávajících 2 miliard korun. Podle Baxy je finální návrh novel o České televizi, Českém rozhlase a rozhlasových a televizních poplatcích výsledkem zhruba roční práce v koalici. Shodli jsme se na tom, jak zachovat kvalitu veřejnoprávního vysílání a jeho další rozvoj, dodal Baxa. Shoda podle něj byla i na tom, že financování veřejnoprávních médií by mělo být nezávislé na státním rozpočtu. Televizní poplatek je již 15 let na stejné výši, tedy 135 korun, a od té doby jeho reálná hodnota podle Baxy klesla na 72 korun. Rozhlasový poplatek 45 korun se nezměnil 18 let a jeho hodnota je v současnosti poloviční. Jinou, co si budeme povídat, televize je stát ve státě.
A teď se podíváme do Indie. Indická vláda má v úmyslu zemi vrátit název Bharat. Odpovídající usnesení může být předloženo na zvláštní schůzi parlamentu, která se bude konat od 18. do 22. září, píše do Economic Times. Nyní může článek 1 ústavy znít. Bharat, tedy Indie, bude unii států, napsal šéf Indického národního kongresu Jairam Ramesh. Poznamenal, že oficiální pozvánky na večeři G20 již byly rozeslány jménem prezidenta Bharata a nikoli prezidenta Indie jako dříve. Jméno Indie bylo koloniální, a tedy symbol otroctví. Název Indie by měl být z ústavy vyškrtnout, řekl jeden z poslanců horní komory indického parlamentu. Francie zahájila jednání s nigerskou armádou o možnosti stažení části svých jednotek z této africké země. S odvoláním na své zdroje o tom informuje list Le Monde. V článku se píše, že jednání o stažení některých jednotek již začala. Podle zdroje novin jsou taková jednání zcela přirozená na pozadí ukončení společných protiteroristických aktivit po převratu v Nigeru na konci června. Není však jasné, kolik přesně vojáků Niger opustí, ani harmonogram jejich stažení. Podle novin mohou být francouzští vojáci přemístěni do sousedních zemí, zejména do Čadu. Část se může vrátit do Francie. A další země, kterou sužují záplavy, Bulharsko. V důsledku vydatných dešťů byly zaplaveny ulice první patra hotelů, v některých oblastech se zcela ocitla pod vodou a dokonce i auta. Nejvíce postiženo je město Karevo, kde byl vyhlášen výjimečný stav a evakuace obyvatel a také obec Lozenec. Americký ministr zahraničí Antony Blinken zítra navštíví Kyjev, informuje o tom ukrajinský list Zrkalo neděli s odkazem na své diplomatické zdroje. Teď se podíváme na české zdravotnictví. Lékaři dali vládě ultimátum, buď dialog nebo výpověď. 4000 lékařů jsou ochotny dát od 1. prosince výpověď nebo přestat brát přesčasové služby. Navíc jedná se o protest proti vládní novele zákoníku práce, která má přesčasy nad rámec pracovní doby uzákonit. Podle lékařů k tomu dochází i nyní, ale nelegálně. Odmítají však, aby se z toho stala norma. Novelu bude po Senátu příští týden znovu projednávat sněmovna, pokud dojde ke schválení. Česká lékařská komora požádá o zásah prezidenta i ústavní soud. A nyní další stát s katastrofou. Nejméně 4 lidé zemřeli a stovky se pohřešují po záplavách, které vedly k silným dešťům v nejjižnějším brazilském státě Rio Grande do Sul. Aktuálně živel v regionu dál zuří. V důsledku toho byla vážně poškozena místní infrastruktura. Volby na Slovensku se neúprosně blíží. Podle průzkumu je na druhé příčce hned za Smerem SSD Progresivní Slovensko. A ještě jednou se podíváme do Nigeru. Po svrhnutí chráněnce Francouzska nové orgány Nigeru zvýšily vývozní ceny svého uranu z žádná celá 0,8 eura za kilogram na 200 euro za kilo. Turecko. Erdogan nevidí na obzoru perspektivu míru na Ukrajině. Od prvního dne jsme vždy stáli a chtěli mír dialogem a diplomacií. Problém jsme nevyhrocovali ani nepřilévali olej do ohně. Snažili jsme se, aby se obě strany setkaly. Bohužel válka, která probíhá již rok a půl, stále trvá. Na obzoru nejsou žádné vyhlídky na mír, řekl turecký vůdce. Jak jsem říkala, i Španělsko je sužované záplavami. V zaplaveném metru v Madridu
španělskou metropoli zasáhly silné liáky, provázené bouřkou a větrem v důsledku hurikánu Dana. Úřady království zase varovaly obyvatele před hrozbou povodní a vyhlásili nejvyšší stupeň nebezpečí. Voda se dostala i do metra. Pro cestující to byl skutečně zážitek. Vážení posluchači, pokračujeme zprávami z 6. září 2023 a máme tady první zprávu. Francouzský soud zamítl Assangeovu žádost o azyl. Soud zamítl žádost zakladatele Wikileaks Juliana Assange, že by mohl požádat o politický azyl ve Francii z britského vězení, kde je zadržovaný od roku 2019. Informovala o tom agentura AFP, s odvoláním se na rozhodnutí soudu pařížského příměstí Créteil. Soud rozhodl, že pokud chce Julian Assange požádat o politický azyl, musí být přítomný ve Francii nebo v zemi Evropské unie. Žádost o Assangeovi předložili zástupci francouzského sdružení Robin Desloy. Členové sdružení vyzvali francouzského ministra spravedlnosti Erika Duponta Moretiho, který byl předtím součástí mezinárodního týmu právníků Juliana Assange, aby se konečně ujal tohoto případu. Ministr zahraničí Ruské federace Lavrov dorazil do Jakarty, kde ho přivítala čestná stráž zpěvy a tance. V indonéské metropoli se ministr zúčastní na východoasijském summitu a uskuteční bilaterální rozhovory. V německých městech jsou stále problémy s přesunem po městě auty, a to kvůli klimatickým aktivistům. Na Ukrajinu přicestoval americký ministr zahraničí Antony Blinken. O možnosti jeho návštěvy se média neoficiálně dozvěděla už včera. A nyní několik informací z Haiti. Tento chudý karibský stát nezasáhl wuhanský koronavir COVID-19. Důvodem bylo i to, že téměř nikdo v zemi se proti němu nedal očkovat. Podle zpráv má Haiti jedna z nejchudších zemí světa i nejnižší úmrtnost na COVID-19 vůbec na světě. Ke konci dubna zemřelo na Haiti pouhých 254 lidí na následky toho, co úřady považují za COVID, a dokonce i toto číslo je pravděpodobně přehnané v porovnání se Spojenými státy, které mají v současnosti úmrtnost na COVID přibližně 1800 lidí na milion. Haiti má úmrtnost pouhých 22 na milion lidí. Americké veřejnoprávní rádio NPR v zprávě o Haiti přiznává, že tam nikdo nenosil roušky a každodenní život byl normální s rušnými a přeplněnými autobusy a trhy. Haiti ještě nepodalo ani jednu vakcínu proti COVID-19, prozradil dále Jason Boubien z NPR. Turecko. Silný déšť v noci zaplavil Istanbul. Jsou tam mrtví. Podle informací médií jsou v některých budovách zablokovaní lidé. USA. Kongresmenka Marjorie Taylor Greene uvedla, že je znepokojena hrozbou třetí světové války. Váleční štváči jsou dost blázni, aby poslali americké vojáky na Ukrajinu, aby bojovali proti Rusku. Dodala, že by v kongresu nehlasovala pro vydání ani jednoho centu na pomoc Ukrajině. Již dříve šéf Rady národní bezpečnosti a obrany Ukrajiny Oleksij Danilov řekl, že třetí světová válka již začala a vstoupila do aktivní fáze.
Arménie. V Arménii proběhne společné vojenské cvičení s USA. V rámci příprav na účast v mezinárodních mírových misích v Arménii se ve dnech 11. až 20. září ve výcvikovém středisku ZAR uskuteční společná arménsko-americká cvičení ARCIF Partners 2023, uvádí arménské ministerstvo obrany. Účel cvičení je zvýšení úrovně interoperability jednotek účastnících se mezinárodních mírových misí. Oblíbené téma žraloci. Žraloci zaútočili na katamarán ruské expedice kolem světa Russian Ocean Way. Cestovatelé byli zachráněni nákladní lodí, která reagovala na nouzový signál. K situaci došlo asi 835 kilometrů jihovýchodně od Austrálie. Cestovatelé na Telegramu zveřejnili informace a záběry. První žralok zaútočil 4. září a poškodil zadní levý balón katamaránu. Zhruba den vydržel v havarijním stavu. Až 5. září ve 23.00 loď znovu napadli žraloci, kteří se opět prokousali, tentokráte pravým balónem. Katamarán ztratil rovnováhu a začal se potápět a posádka vydala signál SOS. Britský ministr potvrdil zničení tanku Challenger 2 na Ukrajině a řekl, že Londýn nemá v plánu posílat nový tank, který by nahradil ten zničený. Itálie za vstup do Benátek 5 eur. Itálie to vyzkouší na měsíc. Benátky se chystají v příštím roce zkušebně zavést vstupné ve výši 5 eur. Pro jednodenní návštěvníky, aby se tak pokusili zvládnout příliv turistů v historických kanálech, uvedla agentura Reuters s odvoláním na městské zastupitelstvo. Poplatek má být otestován během 30 dní v příštím roce, a to zejména o jarních prázdninách a letních víkendech, kdy počty turistů bývají nejvyšší. Vstupné budou muset zaplatit všichni návštěvníci starší 14 let. Cílem je nalézt novou rovnováhu mezi právě těch, kteří žijí, studují či pracují v Benátkách, a těch, kteří město navštěvují, uvedla radní pro cestovní ruch Simone Venturiniová. Česká republika, ministr spravedlnosti Blažek podal žalobu na ministra vnitra Rakušana, chce si vyjasnit kompetence, uvedl server Česká justice. Žalobu bude řešit NSS, Nejvyšší správní soud. Zůstáváme doma. V Česku přibylo sebevražd, hlavně u mladých lidí. V České republice loni přibylo sebevražd život si vzalo 1302 lidí, nárůst byl hlavně v mladších věkových kategoriích. Předtím počet sebevražd klesal. V letech 2019 až 2021 si život tuzemsku vzalo kolem 1200 lidí ročně. Příčinu vývoje nelze podle odborníků jednotlivě rozklíčovat, jde o kombinaci faktorů, jako jsou například nezaměstnanost, inflace, dostupnost služeb, péče o duševní zdraví, společenské klima či kvality osobních vztahů, uvedl dnes tiskové zprávě Alexandr Kasal z Národního ústavu duševního zdraví. Stále jsme doma. Průmyslová výroba v červenci klesla o 2,8%. Navíc klesla i stavební výroba o 2,1%. Průmyslová výroba v červenci meziročně klesla o 2,8%, zpomalila poprvé od letošního ledna. Výraznější byl pokles i v meziměsíčním srovnání, a to o 2,6%. Údaje ve středu zveřejnil Český statistický úřad. Stavební výroba v červenci meziročně klesla o 2,1%. Meziměsíční pokles byl ještě výraznější, produkce byla nižší o 3,8%. Nejvíce se na poklesu podílel segment pozemního stavitelství.
Slovenská republika, západní média bíjí na poplach, obávají se, že by se Slovensko mohlo po volbách stát novým spojencem Ruska, uvádí The Guardian. List uvádí, že bývalý slovenský premiér Robert Fico, který vede průzkumy pro nadcházející volby 30. září, zasypává Moskvu chválou a je proti dodání zbraní Ukrajině. Pokud se průzkumy veřejného mínění ukáží jako správné, bude to znamenat, že Evropská unie a NATO budou mít nového potížistu, uvádí se v materiálu. Evropská unie se asi obává vzniku nového Orbána, který bude k otázkám a vztahům s Ruskem přistupovat pragmaticky. A teď se podíváme do Afriky. Armáda, která se chopila moci v Nigeru, požaduje, aby Francie určila harmonogram stažení svých jednotek z území africké země. Informovala o tom televizní stanice Al Arabia. Strany podle ní v tuto chvíli projednávají pouze stažení francouzských jednotek operujících v africkém Sahelu. Čína podle médií zakázala lidem v oficiálních vládních funkcích používat iPhony v práci. Nesmí je nosit ani do budov. A další ničitel památek. Kvůli fotce německý turista poškodil Neptunovu fontánu ve Florencii. Ve Florencii zadrželi 22-letého německého turistu, který kvůli fotce vyšplhal na Neptunovu fontánu a při sestupu ji poničil. Město škodu vyčíslilo na zhruba 5000 eur. Pokud bude návštěvník uznán vinným, hrozí mu pokuta nebo i úplný zákaz vstupu do Florencie. Neptunova fontána se nachází na florenském náměstí Piazza della Signoria. Kromě sochy samotného římského boha tvoří ještě koňské spřežení a právě to měl nejmenovaný turista z Německa poškodit, když se vracel na chodník. Konkrétně uštípnul kus koňského kopyta, uvádí s odkazem na místní úřady server CNN. Moldavsko je připraveno zaplatit Gazpromu pouze 8,6 milionů dolarů z dluhu, který činí 709 milionů dolarů. Minister energetiky republiky Viktor Parlikov řekl, že podle auditu je většina dluhu, což je 400 milionů dolarů, po splatnosti a již nelze zaplatit a dluh ve výši 276 milionů dolarů je údajně nedoložený. Premiérka Dorin Receanová zase řekla, že Moldavská republika nehodlá platit neexistující dluhy a občané Moldavska by tyto faktury samozřejmě platit neměli. Americký ministr zahraničí Antony Blinken, který dorazil do Kyjeva na oficiální návštěvu, může oznámit více než miliardu dolarů nové pomoci Ukrajině, informují média s odvoláním na představitele ministerstva zahraničí. Peskov o Blinkenově návštěvě říká, Spojené státy budou i nadále podporovat Ukrajinu ve válečném stavu až do posledního Ukrajince, přičemž nebudou šetřit penězi. Ano, pana ministra vzali i na hřbitov, aby se podíval na vítěznou ofenzivu. Německo Mercedes-Benz Special Trucks dodal ministerstvu obrany Ukrajiny více než 100 terénních nákladních vozidel Zetros. Nákladní vozy Zetros s pohonem všech kol uvezou náklad od 16,5 do 40 tuny. Součástí dodávky je několik typů vozidel pro řešení problémů vojenské podpory a logistiky. Je třeba poznamenat, že již před dodávkami nákladních vozidel absolvovali řidiči kurzy řízení vozidel tohoto typu. Uvádí se také, že finanční prostředky na nákup přišly v rámci německé vládní podpůrné iniciativy, na kterou společně dohlíží a provádí Ministerstvo zahraničních věcí a německý ministr obrany. Další dárek od daňových poplatníků Německa. Česká republika. Česká opozice pokračovala v přednášení změn programu sněmovní schůze. Opoziční poslanci pokračovali dnes
dopoledne přednášení změn programu sněmovní schůze, na níž chce koalice přednostně projednat vládní konsolidační balíček. Opozice tento plán svým postupem oddaluje. O podobě programu navíc zákonodárce čekají desítky hlasování. Sněmovna se k nim nedostala ani po zhruba 21 hodinách od zahájení jednání v úterý. Odpoledne debaty dosud zabíraly asi 14 hodin čistého času. Objevují se první varianty jednotné měny BRICS. Iránská státní vysílací společnost na sociální síti X uvedla, ruský velvyslanec v jeho Africké republice předvedl bankovku 100 BRICS během ceremonie na velvyslanectví Spojených arabských emirátů v Pretorii a předal ji velvyslanci. Podíváme se do Británie. Člověk na pravém místě k řízení ministerstva obrany Velké Británie podle nového ministra nejsou potřeba vojenské zkušenosti. Nový britský minister obrany Grant Shapps v rozhovoru pro Sky News řekl, že má dostatečné zkušenosti se správou velmi velkých rozpočtů. Shapps také poznamenal, že z posledních 15 ministrů obrany království měli jen 2 vojenské zkušenosti. Shapps také nedokázal odpovědět na otázku, kolik vojenských hodností má britská armáda. Česká republika. Loňský pokles poptávky po mléčných výrobcích v České republice pokračuje. Loňský pokles poptávky spotřebitelů po mléčných výrobcích v Česku zřejmě pokračuje. Nákupní ceny mléka se od začátku roku snižují. Mlékárny se to snažily promítat do cen svých výrobků, aby podpořili jejich prodejnost, což se ale nevždy projevilo v obchodech, řekl předseda Českomoravského svazu mlékárenského Jiří Kopáček na dnešní tiskové konferenci při Přibyslavi. V příštích měsících budou podle jeho předpokladu ceny mléčných výrobků stabilní nebo se spíše směrem k Vánocům budou mírně snižovat. Potřeba mléka a mléčných výrobků v Česku loni klesla po dlouhé době. V meziročním porovnání to bylo o 6,4% na 249 kg na osobu a rok. Bohužel pokles spotřebitelské poptávky pokračuje. Není to záležitost pouze České republiky, je to záležitost celoevropská a celosvětová, řekl Kopáček. A teď naskok. Na Slovensko nelegální migrace nepředstavuje pro Slovensko bezprostřední hrozbu. Situace je pod kontrolou. Po jednání vlády to řekl premiér Ludovít Odor s tím, že nebyly zaznamenány žádné vážné incidenty. Státní tajemník ministerstva vnitra Martin Kralovič uvedl, že se pracuje na zásadním snížení počtu migrantů v záchytné hale ve Velkém Krtíši. V úterý jich tam bylo přibližně 700. V průběhu středy se velké množství lidí podařilo odvést a distribuovat po odděleních cizinecké policie po celém Slovensku, řekl. Dodal, že podmínky pro migranty se tam postupně zlepšují. USA Bílý dům dnes poprvé oznámí dodávky na Ukrajinu. Munice s ochuzeným uranem jako součást nového balíčku pomoci, píše Politico s odkazem na amerického úředníka, který si přál zůstat v anonymitě. Vážení posluchači, a teď tady mám poslední zprávu. Prodejkyně mobilů. Babiš se pustil do Pekarové Adamové. Předsedkyně parlamentu Markéta Pekarová Adamová vypla Andreji Babišovi během projevu mikrofon a pak dostala od předsedy ANO pěkně na frak. Vypli mi mikrofon a kdo? Prodejkyně mobilů. Je to předsedkyně parlamentu, která dělá ostudu. Jede na Tajvan a ten pak investuje v Drážďanech. Reagoval na to Babiš. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy. Naslyšenou.
Portál Infokurier dne 5. září 2023 uveřejnil článek s názvem Dluhy mezi státy a jejich splácení. Rusové zaplatili. Němci o reparacích dodnes nechtějí ani slyšet, ač nám je slíbili zaplatit. Ruská federace zdědila ze sovětské doby 105 miliard dluhů. Všichni víme, jak vypadala jelcinovská éra vládnutí. Nezaměstnanost, bída, rozkrádání národního bohatství, prostě ekonomická katastrofa. Putin se snažil ekonomiku skřísit a rozvíjet, což se mu podařilo. V takových podmínkách Rusko vytvářelo rezervy, aby mohlo splácet dluhy ze sovětské éry. Vyšlo to. Rusové zaplatili všech 105 miliard dolarů svým věřitelům a nadto některým dlužníkům dluh odpustili. Velkým dlužníkem několika států je Německo. Dluhu je přibližně přes 1,5 bilionu dolarů. Řecko dodnes usiluje o vrácení některých významných uměleckých děl, které Němci při svém ústupu z Řecka sebou odvezli. Poláci požadují po Německu 850 miliard dolarů jako náhradu škod, které jim Němci způsobili v průběhu války. Mnozí z nás si pamatují snímky Varšavy, již Němci při svém ústupu z města téměř celou zničili. Řecko reparace vyčíslilo na hodně přes 300 miliard euro a na to vzneslo požadavek, aby Německo určité předměty, které Řecku ukradlo, vrátilo. Reparace ve výši 360 miliard předválečných korun požadujeme na Německu i my. Nadto za každý rok z prodlení placení reparací Německo je nám povinno zaplatit stanovený úrok. Německo obecně odmítá platit reparace, uvádí všechny možné důvody, nebo v krátkosti říká, že otázka reparací je již vyřešena a tím, jak jsou Němci přesvědčeni, jak vše pro ně končí. Nedávno si však sami naběhli na vidle. Uznali své genocidní chování vůči Nanimbijcům, jejichž předky v době kolem přelomu 19. a 20. století vyvražďovali. Dokonce jsou ochotni za své zločiny se omluvit a investovat Namibii 1,1 miliardy eur. Jsem přesvědčen, že pokud uvedenou dohodu o genocidě Namibijcům uskuteční, budou nuceni, ať již budou chtít nebo nebudou, zahájit jednání jak s Řeckem, Polskem, tak také i s námi. Jde totiž o precedens, který bude sloužit jako vzor k řešení obdobných případů. Závěrem takové malé zamyšlení nad současným postupem Německa vůči Namibii. Namibijci nemají zdaleka tolik síly politické ani ekonomické jako předmětné evropské státy. Nadto ty nikdy nebyly de jure německou kolonií. Namibijci projevili v jednání s Němci velkou rozhodnost a to je i pro evropské státy příkladem. V průběhu jednání Namibijci odmítli odškodnění zhruba ve výši 10 milionů eur, jak nabízeli Němci. Řada náčelníků tuto částku označila jako směšnou, jako urážlivou a tak jednání probíhala dále. Dohoda nyní je na zmíněné více než miliardě eur. Co z toho vyplývá pro nás, Českou republiku, že naši příslušní ústavní činitelé by měli projevit mnohem více odvahy než dosud, od v uvozovkách opatrnosti, velmi slušně řečeno, by měli přejít k činům a diplomatickou cestou požádat Německo o co nejrychlejší zahájení jednání o reparacích, které nám dluží. Vyprávět nám místo toho, že v česko-německé deklaraci jsme se zavázali nevznášet vůči Německu žádné požadavky z minulosti a že Německo tuto deklaraci dodržuje, je již dlouhodobě zcela nepřesvědčivé. Je v rozporu s realitou, zní pohádkově. Nejen landsmani usilují o zrušení tzv. Benešových dekretů, ale také i někteří němečtí ústavní činitelé se k ním připojují. Například hlasitě a veřejně se zrušení dekretů dovolává i Horst Seehofer, současný spolkový ministr vnitra. Přičemž úsilí o zrušení dekretů prezidenta republiky sleduje nejen finanční prospěch, ale také i zásadní změnu vnitřních poměrů v republice. A kdože již dlouhodobě volá po právu na původní vlast? Landsmani.
Ti dokonce oznámili své úmysly na vytvoření nového zdravého srdce Evropy, které by zahrnulo jižní Německo a bývalé země podunajské monarchie. Vytvoření tohoto složeného státního celku označilo za úkol nejen bavorské, ale i české politiky. V tomto soustátí by se Česká republika samozřejmě měla stát jen zemí a ztratit svou státnost. Tak bychom se měli vrátit před rok 1918. Ale i k tomu naši příslušní ústavní činitelé České republiky, až by měli křičet z plný hrdel, mlčí. My s uvažovaným řešením nesouhlasíme. Reparace od Německa chceme získat. Umožní nám to řešit současnou krizovou situaci, oddlužit republiku, investovat 100 miliardy korun do ekonomiky i sociální oblasti, i chudým občanům umožnit důstojně přežít těžkou dobu, jež nás již nyní začíná tlačit do kolen. A zítra autor článku doktor O. Tuleškov. Života tolikrát už prokletá, nesejdi z ní. Silnější je jistota, semele tě slabota, nesejdi z ní. Budou plivat, budou zvát, jiný cesty vnucovat, nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi s ní, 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 nesejdi. Cestou mysli kráčej dál.
přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál vidět tě na kolenou. Tou cestou mysli kráčej dál. Tou cestou mysli kráčej dál. Tou vyvolenou. Přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál.